Radost ze hry, obrovské nadšení, ale i hodně zajímavé hokejové momenty a hned 12 branek. To vše nabídnul zápas 5. třídy Rytířů Kladno proti pražské Kobře. A utkání to bylo v skutku speciální. Hrálo se totiž na venkovním kluzišti v olympijském parku na Letné. Mladí Rytíři si tak vyzkoušeli atmosféru opravdového a v zámoří tolik populárního Winter Classic. Tak bylo to něco jiného než normální zápas, hrálo se to 4-4 prakticky bez pravidel, takže se to nedalo ani natrénovat pořádně, ale jelikož kluci pořád sledují NHL a pořád si chtěli zkusit Winter Classic, tak nasadili kukly a zkusili si to, no, vědět, co to je hrát venku. Pověstné kukly nasadili někteří hráči obou mužstev, a to přesto, že Kladeňáci jsou ze svého zimáku na nižší teploty odmala zvyklí. Jenže venkovní prostředí, to je přeci jen něco jiného. Kapitán Páťáků si speciální pokrývku dokonce nesundal ani při svém prvním pozápasovém rozhovoru, kde si pochvaloval velikou podporu rodičů. V olympijském parku byl totiž opravdový a hodně hlučný kladenský kotel, včetně klubového maskota. Fandí takhle rodiče normálně, nebo ne? Já, akorát je tam větší prostor, takže to tam není tak slyšet. Ale dneska fandili stejně trochu víc, ne? Jo, určitě. Rozbuzovali nás až do konce. Jsme specifický rodiče, takže takhle fandí normálně. Máme atmosféru na každém zápase. Tím, že s námi jeli ten maskot, tak to tomu dodalo větší atmosféru a pro ty kluky to byl obrovský zážitek. Kladenský tým trenéra Miloše Milančina nastřílel 5 branek a po většinu zápasu vedl. Nakonec ale odešel poražen v poměru 5-7. Jsme spocený, makali jsme, ale bohužel to na výhru nestačilo. Konečná prohra ovšem na zážitku mladých hráčů i jejich rodičů snad tolik nemění. Konec konců, posuďte sami.